Ukaž, jak to umíš spavit. Co tam vrtat. Co jde? To budeš mít spravený za ty. No, co skoro máš? Skoro máš. Máš skoro vyvrtaný. Taky. Taky no, taky tam no. Dvě. Zuma. Hau. Zuma. Je to spravený? Je spravený. Dobře. Dvě. No, jasně, potom zde taky ještě. Co si tak? No. No, to divo, toto šola. Tady sklo? Na au. Ne, tam ne au. Tam ne, dobře. Bolí. Pozor. Nevrtej telefon. Vrtej. Tak do telefonu. Pojď si navrtat telefon, ještě opravit. Ne. Jdeš? Necháš ruku? Ty jdeš au. Už tě mám mandarinku. Wow.